Tohle je stroj přání. Řeknete mu svá přání a on je uchová, dokud je nesplní. Přeju si štěstí pro vašeho otce. Hledáte z Rudy? Vím, kde jedno najdete. Vážně? Dávám dohromady show a potřebuji hvězdu. Nechte mě být, prosím. Pan Finiasný barman a jeho podivnosti z Ameriky. Vnesl jste mi do života radost. Ty bys měla si odejít. Ty a ty tvoje zrůdy. Co na tom, co si myslí? Takovej mění a pořád jen syn Krejčího. Je těžké chápat bohatství a výsady, když se v tom narodíte. Možná jste podvodník, ale dal jste nám skutečnou rodinu. Já jsem chtěl být víc, než jsem byl. Premiéra muzikálu Největší showman ve středu na Prima Max.